Vážení cestující, od pátku 28. února do 3. dubna je obousměrně přerušen provoz tramvají v úseku Poliklinika Vysočanská. Zavedena je náhradní autobusová doprava. Sledujte prosím informace ve stanicích metra na navržených zastávkách povrchové dopravy. Děkujeme za pochopení. Dear passengers, from Friday, February 28th until April 3rd, there is no tram service between Poliklinika Vysočanská and Vysočanská. A replacement bus service is provided. We will post the updates at the metro stations and at the affected stops. We apologize for the inconvenience.